Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Výjimečný příběh talentovaného děvčete s kouzelným hlasem. Veselohru o zimních radovánkách a o jednom milostném trojúhelníku. Nebo válečné drama o síle a odhodlání vzdorovat nepříteli. Madla zpívá Evropě, Čertova stěna a Pátý jezdec je strach. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.